že jsem v Boleslavi služebně nejstarší, tak je pro mě zadosti učinění. Přiznám se, když jsem sem přicházel, tak jsem nečekal, že to bude teď aktuálně 9. sezóna. Takže jsem za to rád a hrozně si toho vážím a je to pro mě v tom sportu takový splněný sen, že jsem vydržel na takový úrovni a v takovém klubu tak dlouho. A věřím, že ještě nějakou dobu vydržím. S Brýlemi hraju vlastně od léta 2016, kdy jsem při jednom tréninku tenkrát od ještě Ondry Fojty dostal míčkem do oka. A musím přiznat, že v ten moment jsem se jako začal bát. Takže jsem začal hrát s Brýlemi, zvykl jsem si na to a musím říct, že teď už bez nich bych na to hřiště nevlel. Sice hraju, sice tu rozcvičku zvládám bez brýlí, ale do zápasu, do nějakého bloku bych nešel a jsem za to rád, že už se mi několikrát stalo, že jsem do brýlí dostal a myslím, že mi to jako zachránilo oko. To, že už spolu s bráchou nehrám, tak mě mrzí, samozřejmě chápu, že on řešil nějakou svoji životní situaci, řešil, věřím, že je spokojený a já tady boju a jsem rád, když přijde se podívat a fandí nám a znám tady spoustu kluků, takže nám přeje jen to nejlepší a my jemu. Nejsem teď momentálně v situaci nějakého gólového zabijáka, takže mám radost, když týmu můžu pomoct aspoň tímhle gólem. Nebylo to jako samozřejmost, takže vždycky jako oslavy, mám z toho radost a jsem rád, když můžu týmu pomoct a zrovna dneska se to podařilo, nejenom mě, ale celé lani. Týmu se snažím pomoct nejenom góly, ale nějakou bojovností, přitvrdit trošku tu muziku takzvaně. A abych rozdělil třeba to soupeře, nesnažím se hrát nějak zákeřně, myslím, že měl jsem období, kdy to třeba jako jsem měl v sobě, ale teď už se snažím hrát čistě, tvrdě, aby ten soupeř to pocítil a věřím, že nějaký takový hraný souboj může pomoci tomu týmu se nakopnout. Vzhledem tomu, že jsem tady 9 let, tak vlastně patřím k těm nejzkušenějším tady v tom boleslavském klubu, do týmu. Takže nějak přirozeně jsem prostě přišel do té role toho, že se nebojím v šatně něco říct, promluvit, pozbudit kluky. Když se vám třeba nehraju, tak je motivovat, pozbudit, ať ten výsledek toho týmu je pozitivní. Po tý, co odešel Petr Křižanek, tak vlastně vedu rozcvičku, baví mě to, chci být prostě, když nejsem třeba ten lídr na tom hřišti, zrovna v tom zápasu, tak prostě být ten vůdčí typ toho týmu na té střídačce.